Čau, já jsem Má a je tady dneska se mnou Vojta. Čurák. Čau. A dneska... Není zase tak špatný ten... Dneska jsme se rozhodli, že tady budeme natáčet s Vojtou, protože to hrozně Vojta chtěl mluvit. Co? Natáčet se mnou. Ne, jako já jsem... Jestli bys si chtěl ty? No? Tak to je jedno prostě. Aspoň já vím, proč má ten... Víš proč? Má to není tím, to je, on má poruchu soustředění. To má taky. A proto má asistentku, že se by se nesoustředil. Počkej, fotoaparát. A proč já ji teda nemám, když mám poruchu soustředění, ty vole? Protože ty si asi... Já natáčím. Já taky. Nebo když už ji dostanu, tak mluví celou hodinu zprostě. Z toho vyjde Xiaomi, pojďte. Co se stane... Jak to za dementy? Co se stane, když spojíme Xiaomi se Samsungem? Xiaomi rozkopé Samsung. Počkej, musíš takhle, jak to dělali ty vlogeři, kámo, v roce 2003. Takže čau, kámo, jak jsi zdravý. Proč tam? Já jsem jednou byla starý na ten strom a tam nějaká bába. To tě nesežeru. To se možná dá. No, ty jsi stripter, ty lezeš i ty, tady na tu malinkou tu. Parkourista. Bombonet! Já jsem ho trefil z vody. Ojojoj. To je zvyklý kokot. Či ty natáčíš? Chceš taky? Ne! Mám tady i kámo kolo na prsty. BMX to, ale už taky je rozebraný. Wow. Pecka. No já ho myslím, že jo. A bar spin. Wow. Ale máte tady nějaký týpky, jo? Co? Dobře, nic. Nikde nic. A ty půjdeš do pasťáku. Jako červinka. Nebo Samuel. Jo. Ale když Vejdová kámo nešla. Jo, ty jo, tu jsem tu... No, to je taková píča. Taková děvka, jo. Ona je děvka, protože spala se Samuelem, piče. Ona spala i s tím. A nedělala to s ním ještě náhodou. To nevím. Ona se všema, kam ho znám, ty jo. Ona se... To nevím. Ale to jim jedna ní nebo. Tak to. Tak. Jo. Byla si na ten stromu už nenatáčit, což bude. A nebo, Rudo, víš co můžeš? Můžeš vlíst a skočit tady pod auto. Já ti ho rozjedu. Já chci vyzkoušet, já ještě nemám zase tak vysoký hop, aby jsem vyskočil tady na to, já chci někdy na to vyskočit, protože zase je dolů. Aha, to je auto. Jo, vypaď si, tak, turista. No tak čím bylo. Odlož si batoh, ať to nemáš těžký, ne? Vždyť je lehký. Lehký, no. Asi tak jak matika. Vlasta, pasta. Kan, takový, jak se to bude? Efekt na Instagramu, ne? Třeba na příklad, ne? No volně, celý den zima. Ale já mám ruce a čepici. Ty nemáš ani... Ruce jako by má každej, no. No. No, teda ne, ten co... Ryby. Ty mají ruce. Kutve. Ale to jsou ruce, myslím. No, nevím, kde je větší, jestli ty nebo on. Ale máme výsledcí. Máme jenom jedno. Tak jo. To jsou mraky, Vojto. A promiň, ale máš... Vidíme. Jo. Hej, ale můžeš mě natáčet, potom až pojedu i tamhle, ty schodíš. Co? Zase tebe. To je... A teď nahoru. Zpracování. Okay. Nahoru, jo. Nedá. Nahoru. Ale ne po schodech. Oh, aha. Jako nahoru. Jako nahoru ne. Aha, no on to v oběde hádám. A nebo taky ne. Tufu, to je super.
máš čepice. No říkej ty. Přestaň, co děláš. Hej, já bych co měl dělat, já si potom opravdu to moc neumím, jako já jsem úplně blbej. Tak si ti nepokládej na ně to. Čepici, píčo, a rukavice. Nemůž, prostě. Vile. Ano. Ano, slyším. Já si blázně. Ale kredit kolo. Čerka biznes. Vím, kde bydlí, takže bude to jedno. Aha. Tak třeba ujede, nevrátí se domů a teď už nevíš, kde bydlí. Víš, kde je? Nevím, kde je, tam někde. Nevím, kde je. Já mi zima, kurva. Tak bude na schody. Tak nekurvuj. Ne. Nechtěla bych jít až nahoru, ty vole. Já. A tam jako není zase taková zima. To no. Není, ale schody. No, jo. Jste tam prej byli ze třídou nebo s někým? Jo, ty jo, s Pospíšilou. Ura je hrozná mrtka, ale mi dvakrát poslala k psycholožce. Jo? Jo. Prý na Samuela byla naštvaná furt. Jo. Ani nevím, ale vím, že ta, jak se jmenuje, Bělinová. Byla na něj. Jo. No ale to je i na mě, ty jo. Samuel, vy jste rasisti. Rasisti s tvrdým i. No nechápu, jak můžu jít do pasťáku, prostě tohle. Ty budeš taky do pasťáku být. Já jsem měla jít taky, no. Po tobě. Měla jít taky? Mhm. Škoda, že jsi nešla. Ne. Já nepiju děti, sorry. Ještě k tomu bezmozkovi. More, no, jako. No, Vojto. No, k tobě se nevyjadřuju. No comment. Náhodou, tebe se... Počkej, od, nevím do piči, Holovskýho a Pospíšilovou asi. Foťák, kde mám? No. Ještě mám s tebou chodit po Božilov. Jo, ty znáš? No, to je ta, pička. Ta dcera tý vychovatelky. No, hrozná kundra. Jo, tak to je, tak to jsem měli Pospíšilovou, ale teď učím. Já jsem jí s ní jednou byl na příměstském táboře, když jsem já taky. Byl ve družině. Ne, na rande jsi s ní byl. Co? Ne. Fuj, mě její vychovatelka pěkně rozsekala. Ona je hrozně protivná, ta jako ta Zuzana? Ne, ta... Zuzana je taky protivná. A jestli teda se bavíme o Bořilovi. To byl Bořilová, ta její matka, ta je... Ještě ustaš vzduch. Vidím se. Proto ještě ustaš vzduch. A mě se hrozně změnila Bořilová. No vždycky od první, když jsem byl od první, vždycky byla hrozně hodná. A ty jsi co? Koště? Prostě... Jseš koště? No. Bole mě... nahoru, zaplatím vstup nějaké nahoru. Jsem z Locka, nemám peníze. Já nevím, ale můžeme jít na Ochoz. 20? 30 korun? Nevím. Prostě moc. Ne, ale Ochoz je to zdarma. Aha. Takže potom tam máš vstup, kde mě třeba to už máš placet. Ale nahoru bych nemohl jít, já můžu jenom peníze. Nemám si 20. Já mám 50. Já nemám ani korunu. To je dobrý. To je tak půjde na Ochoz. Tak jo. Se tam projedu na kole. To auto se mi líbí. To auto se mi líbí. To si vyhledu. Nebo si někoho najdi, kdo ho hodí. No, pozdrav. Dobrý, potom o tobě natočí song, kámo. Dominik ho mít nebude. Koho? Asi ne. No, možná ani s děláním. To možná nebude ani popelář. Hele to auto. To jo, k tomu potřebuješ matiku. No. Já jdu teda včera bez jáka, a teď se pustili. Ale ona je normálně i vysoká popelářská škola. Já. Jo. A jo, jako tam... Je to pro tebe, Rudo. Co natáčíš? A to je spíš proto, aby jsem to mohl vlastnit. Do toho se asi někdo vykakal. A to jsem do toho vystala. Ale ty jsou... Kam bude má... Někam nahoru prostě. Ano? Tam se může žít, jo. To je zajímavé. Já nevím. Ale jsem nevím. Taky to určitě skvělý nápad. Já jsem tady nebyla od čtvrtý třídy, jo. No, já tady nebyla. Asi no, od třídy. No, od živé Anička. No, jo, jsem. Krásný výlet. Prostě tamhle, prostě tady. Já jsem tady byl, když tu vodárnu otevřeli. Já taky. A to bylo v roce 2015. Tamhle je komín našeho města. Elektrárna.
A... Kolik to tady stojí? To je vejpa. A prosím tě... Tady to je... Ne. Základní vstupné 50 korun. Můj děda vacu skákal, kámo. To ještě nebylo tak nízký. Táto nebylo taky vysoký. Pokladna, jo. Kolik to stojí? Ale to by bylo 200 korun. Jo, 300 korun my stojíme. Od 6 15, do 15. Jo, já vím, já jsem tady byl se Sonicem, když byl krásný zápas, to bylo asi v létě, no. Hej, ale to se dá jako skočit, kámo. Tyhle, tady kok. Ty jsi se zblážil, ty. Ty se zblážil. A jenom si ho takový. To je na mě moc vysoký. Co ho učíš, ty debile? Vždycky furt říkali, že jsem někam vlez a potom, že můj bratránek nebo někdo tam vlez a mě říkali, proč se to učím. Jo, no. No a co? Já neručím. Vypadni. Já neručím. Ale já za to neručím. Pakávo! Já bych chtěla vidět tu Rudu se řidičákem. Jo, ne, takový, na takový po 100 metrech, ne, jo, bum, po 100 metrech, jo, bum. Kdyby nastartovalo, že bylo stromě. Ale tam za auto. O čem jsem asi mluvila v auto? Jsi dementně. No jo, rozsekej se. Budeme počítat, jak to objedeš, takže ještě jednou, rozjeď se. Ještě jedno kolečko. Raz, dva, tři, čtyři, pět, ne. Šest, ne. Sedm, osm, devět, kam? 9 sekund, že to objel. To znělo divně. Promážuji rychlejc. A nevím, jak vdělat s tím kolem takhle. A ty to bys mohla přežít jako takové. Ale tamhle rostou houby. To bílý. Máme na zahradě houby. Nebo že... Ty, ty nemáš houby nikde. Co vy na zahradě nemáte? Dobrý den, řekněte nám, co jste jí řekl. Děkujeme. Dobrý den, tady novinář, můžu se vás zeptat, co vám řekl? Té lásky. Píčo chudbalová. To je fakt lásky, jako. Že dosereš, nebo? Já tě ho podržím. Tak jo, už jdeme pomaličku domů. A, nebo pomaličku zase pryč. A mě už to moc nebaví. Takže si ještě budeme povídat. Prostě akorát, že už to nebude za kamerou. Takže my děkujeme, že jste se koukali. Dejte tady třeba takových, kolik mají tady tato lajku? 15. 15? Teď už ty premiéry dali 10. A u toho, víte o tom, že 20 lajků bylo u toho KFCčka, to v... Co? U toho KFCčka, u toho B-Smartu. Jo. Tak tam bylo 20 lajků. Tak jo, dejte tady třeba 10 lajků pro další video s Vojtou. Zatím čau.